Mentalita u seniorů. Stalo se mi to u otce, který už zemřel teda a měl problémy. Jenomže oni ti muži si to nepřiznají. Jenomže on na tu urologii chodil. Bohužel už se s tím nedalo nic dělat, tak jsem mu dala pánskou vložku. Já to nepotřebuju. On si říká, já vím, že to nepotřebuješ. No ale jak má říct dcera otci, tati, vem si vložku? Jasně. Tak jsem říká, tak neber mě jako dceru, ale ber mě jako člověka, který si tím živí. Tady máš balík vložek, zkus to. Vysvětlila jsem mu to, jak se to používá. Šla jsem domů. Říkám, tak. A on celý život nosil trenýrky. Jestli on tu vložku dá do těch trenýrek a ta vložka mu vypadne, tak mě zabije. Ale pak jsem si říkala, ale nic, tak nechtěl to tak. Za týden mi volal a říkal, já ti moc děkuju. Já jsem si dovolil vyjít ven. Já jsem si dal i to pivo. Ježíš. A já jsem říkala, tati, ale ty nosíš trenýrky, že? Já už dávno nosím slipy.